Tak co se týká zápasu, samozřejmě vstoupili jsme do toho velice špatně, nevím ani jak ten gól padl, někdo mě říkal snad, že to byl vlastní gól, nebo jestli to Černý dával, nevím, byl to pro nás znovu taková facka, ale na druhou stranu jsme se s ní nějak oklepali, dali jsme gól nebo vyrovnali jsme zápas penalty, pak si dovolím říct, že jsme byli lepším mužstvem v tom závěru druhé půly, bohužel jsme nic nedohráli do kvality, do koncovky, možná jednu situaci, když jsme měli tam možná 100% a druhý poločas už bych řekl byl velice bojovný, nikdo nechtěl ztratit, možná Pardubice byli řeknu trošku aktivnější v té ofenzivě a nám se nepodařilo už vypracovat si žádnou situaci, možná jednu tam jak propadla někde tím malým vápnem, ale nevypracovali jsme si gol. Ale na druhou stranu musím říct, že to mužstvo nějakým způsobem za to zareagovalo, vezeme bod a za bojovnost určitě si zaslouží pochvalu, nicméně nestřelili jsme tu druhou vítěznou branku, kterou jsme samozřejmě chtěli a cítím takové trošku i zklamání, ale asi bod zasloužení pro obě strany. Byl zraněný včera na tréninku, my jsme si mysleli, že se to přes noc nějakým způsobem zlepší, neviděli jsme vážnost toho zranění, ale dneska ráno nám sám řekli, že není schopný nastoupit, tak jsme ho v zápise nechali, protože s náma odcestoval, ale do zápasu by nenastoupil nebo nešel. No, byli jsme chyboví, samozřejmě soupeř se naopak trošku poukřál na té druhé půli, ale my nám se nepodařilo nic dohrát. Měli jsme hodně ztrát míče, hloupých ztrát míče, což je až na nás, bych řekl, nezvyklé. Takže z toho pohledu jsem nespokojený a asi to byl ten důvod. No, pak jsme, říkám, jednu situaci jsme tam dohráli. Myslím si znovu, že některé střídání nám nevyšly, že se nepotvrdili a pak ten zápas už dopadl tak, jak dopadl. I když jsme v závěru ještě chtěli nějakou situaci se tam prosadit, ale to už bylo později.